A ještě jsem vám chtěla říct, že já jsem si teď sundala tutu a no, já takhle asi budu natáčet. Bohužel ta alergie je silná, takže budu mít asi pár dní takhle na takhle oko. Nebo jeden den, nebo pár dní, já fakt nevím. Bohužel. Je to Donina chyba. Jo, víte co? Když tak o tom teď přemýšlím, možná není. Jo. Tyjo, to je červený úplně. A vidíte, a vidíte, jak tady mám. Au. Tyjo. Čau. A to je hrozný, jako takhle chodit, že jo? Když vy blbě vidíte přes tohle oko. To ani jako ve škole nezvládnu nic dělat. No, prostě tak. Bohužel. Jeho pořádně nemůžu natáhnout. Bye. Vidíte to? Jak je menší než tohle? Au. Snažím se najít moderátorský styk. Teď před přehlídkou. Na vole díky jsem ty do něj senior. Chápeš mikrofon? Víte, jak to držím? A to jsou zbytečný. Tohle je moje show. Dobře, Josie, za 2 minuty. Rozumím, jeden. Co je to za draty? Nic. Mají hlad jako všechny supermodelky. Jak je to tak? Ta přehlídka stála vaši mámu hodně práce. Ježiši. Ahoj, kluci. Koukněte, co tu mám. Je to kruh síra. Tak, přestaňte mlčet a zakousněte se. Ne do sebe. Vítejte dámy a matky dámy. Tohle tady je Premča Ahoj. z armády a tohle všechno udělala Anne Hartrovitz. Máš padák, Tome. Dělej, ty přece začínáš. Nepoučuj. Teď ale začni. Ty se chceš prát? Hele, proč na mě šťoucháš? Kluci, napadlo mě, co kdybychom začali znovu? Musím se vám přiznat. Koukejte, co tady mám. Dobře, tak. Super. Tahle informace, to bylo asi všechno. Mějte se krásně, víte na měsíc. A čus. První model.